Hej! Hej! Bile! Nazdar. Ahoj. Zdržím se krátce, stará čeká na večeři nějaký bratrance z Floridy. Slečno, ještě jedno pivo. Bile, seš nějakej otrávený. No, naštvaný. Znáte toho Goldmana? Tebe nepovýšili? Ten židovský parchant. Nechceš mě trochu potěšit? Vypijte si to pivo. A co ty, nemáš chvilku? Nechte mě, jo. Nechte mě, boreč. Líbíš se jí, Bile? Nemůžu tomu uvěřit, nemůžu. Dej si pivo a klídek. To mi neříkej. Goldmana povýšej a já mám být v klidu. Víš, o kolik je to víc? O celých 6 ptáců ročně, víc než mám teď. Každý židák vždycky dostane větší prachy. Jak dlouho tam Goldman je? Je tam díl než já, no a co? Jsem lepší než on, dřu kvůli tomu místu a teď ho dají tomu židovi. K čemu ten ho tak potřebuje? Židi už vlastnějí všechno. Ale Bile, židi nemají všechno. Arabové je hlídají. Arabáci jsou jen negři zabalený v laňtuchu. Ten se ale rozjel. Něco vám povím. Život v téhle zemi je teď pořád a pořád těžší. Víte proč? Řeknu vám to. Kvůli židům, kvůli černým, kvůli žlutým. Žvaníš, Bile. Jo, jak to? Kdo vlastní můj barák? Japonská banka. A negři mi bydlej od baráku necelých 6 bloků. Promiňte, pane. Máte problém? Jo, mám problémy. Víte, mně je, pánové, jedno, co si myslíte. Pokud to nemusím poslouchat. Ale to bude dobrý. Tady kamarád je naštvaný, dá si pivo a uklidní se. Jo. Mají nás zabít? Akorát jsem vám řekl, že ten žid dostal mý místo a negry mám hned vedle. A vám to vadí? Jen abych nemluvil nahlas, co? Neber si to nebudu sticha, sakra! Něco vám povím. Miluju tuhle zemi. Bojoval jsem v Koreji. Ale no a platili mi za zabíjení šikmovokých a žlutý teď mají můj barák. Potřeboval jsem to místo. Potřebuju lepší místo. Potřeboval bych ty prachy. Pochopte, židi jsou bohatý, na co potřebujou můj flek? Ale já znám Goldmana, neřekl bych, že ten je zrovna bohatý. Ty mi snad nechceš rozumět. Já ti vysvětluju, že jsem lepší než žid. Jsem lepší než Afričan, rozumíš? Jsem lepší než orientálec, protože jsem Američan! Američan to už nic neznamená! Mluv trochu tišejc! Nebudu mluvit tišejc! No tak prosím, mluvte tišej. Tak mi vlezte na záda! Bile, tak počkej přece! Bile! Je mi ho opravdu líto. Sie mal diesen komischen Vogel an, Kollege. Da haben wir uns ja einen merkwürdigen Kerl gefunden. Was ist denn dieser mittelrote Binder hier? Ja, der sieht ja aus, als ob er gerade aus der Klapsmühle gekommen wäre. Où allez-vous? Qui êtes-vous? So, Chef. Wie ist denn... Ihre Papiere! Où papier, tu es? Was geht denn? Na, da kriegt er mir.